premiéru, což se dnes týká právě jeho. Koblasa a je to gol! Dnes pro karlovarské energetiky dnes nepřinesla, ovšem tady je. Pavlovičovi stále Beránek. Pavlovičí lepší teď působí karlovarská energie. Tomáš Rachunek. Na přirávka na Koblasu, který to pre... Tak Kulpán napil Koblasovi a máme... Kulpán, rána bez přípravy. Ještě Koblasa a tohle... Ustál celou situaci a ještě možnost pro gól. Protože tím dalším faktorem je, že domácí nedávají. Útočné pásmo, Havlín a přeci jen Petr Koblasa. Nepovedená rozehrávka, je tu příležitost pro... Nabírá rychlost kolem Čerešťáka. Tohle byla nádherná souhra. Domácí snajper Petr Koblasa byl tam, kde měl být. A tady je dost místa pro Černocha. Si ještě vyměnil střeleckou pozici. Na druhé straně Petr Koblasa. Petr Koblasa, nádherná akční prostor, takže nepočítal s tou zpětnou přidávkou. No a... Koblasa může vletět dopředu, je rána, která končí. A tady je další velká šance. Beránka tady dále ku prošťoukl na Černocha. A teď už za chemiky.